Dne 23.7.2011 jsme se vydali s Mijuškou poprvé na procházku po zahradě. Takže tady je krátká ukázka. Můžeš! A právě se otvírají dveře. Níž je markétka. Mijuška samozřejmě se bojí, takže se nese v náručí. Vypadí. Šup na chvíli, hop. Mijuška chce samozřejmě domů, protože je na svůj domov zvyklá. Najednou začal foukat vítr, takže má strach. A do trávy moc netahejte, tam jsou klíšťata, pak se to tam poté. Takže Mijuška by samozřejmě hned šla domů. Jdeme se podívat s tím baráček, jenom vykoukneme. Neboj. Mijuška už se prochází po delší silnici, sluníčko ani tolik nepeče, takže jí ani taková horko asi není. Mijuška by nejspíš nejraději šla domů, ale to teď nemáme až tak namířeno. Mijušku máme zhruba 2 roky a 3 měsíce a ještě venku nebyla, takže toto je její první procházka. Mijuško, pojď ke mně, pojď. Kuk, máš strach, co? No jo, kam ty jdeš? Ona si pořád myslí, že je v džungli, takže Mijuška má ráda veškeré trávy a travnaté ozdoby. Tak asi Marky půjdeme na zahradu. Pojď mi Jonko, ty má kotičku. Markétku Mijušku drží samozřejmě náš krotitel Mijušky Markétka. Co mě to vnímá? Hodná. Nechal tam. Ty jdeš domů. No vidíš, očuchává branku. Akce Mijuška se právě s Markétkou brankou vrací. Hodná. A jdeme. Ne, jdeme moc ven, zahat nebudem. Ne, dobře, a jdu hodná. Mijuška stále si nechce zvyknout na venkovní prostředí, takže je to trochu drahé. Mijuška se nyní prochází po terase, nevypadá naštvaně, spokojená taky není, možná je jí zima, co já vím. Mijuška už nechce
Drží se drápkama, nicméně jí to nepomáhá. Také uděsí nějaká sekačka. Pojď mi, Junko. Neklep se tvý strašpikle. Strašpikle. Stoj. Moto. Vítr trochu fouká a jelikož jsme ve stínu, je tady trochu zima. Ne, počkej, čo nevyzlíkneš. Má kočička. Míško, ty se nám tady bojíš. Pojď radši dopředu, tam ji nebude taková zima. Jdeme dopředu. Míška již nám kráčí po kačírku na pravém boku našeho domu. Ten stromeček ju trochu nějak asi děsí, ale nicméně ona má pořád touhy vrátit se domů a my jí domov poskytneme. Počkej, já půjdu. Počkej. A ty si stopneš jaký... Tak se podíváme, jak Míška utíká domů. Prostě ten baráček láká ze všeho nejvíc. A to je konec naší 9minutové procházky.